Mým dnešním hostem je pan Radim Koreš, vedoucí vychovatel dětského domova v Písku. Pane Koreši, dobrý den. Dobrý den. Mám pro vás svou první otázku, jak vám dupou králíci? No tak nám králíci moc nedupou, nám dupou především děti a protože děti jsou živé, tak si myslím, že se vůbec nenudíme a máme to velmi pestré, jak v pozitivním, tak někdy bohužel i v negativním duchu, ale převážně si myslím, že si to užíváme, takže asi takhle nám tady dupou děti. Mohl byste našim posluchačům jen v úvodu říci, kolik dětí vlastně je umístěno ve vašem dětském domově, tedy v dětském domově v Písku? Tak náš dětský domov má kapacitu 48, v současné době u nás 44 dětí, tomu nejmladšímu je 9 let, chodí na základku tady v Písku a nejstarší slečně tahne na 23. rok. A ta teda není u nás, ta je v Anglii, kde studuje vysokou školu. Takže takhle to máme hodně, hodně široké a pestré. Já vím, že dětský domov v Písku se zapojuje do řady akcí a jednou z nich bude teď velká modní show agentury Verona, která proběhne v hotelu Bílá růže v Písku už vlastně zítra, v pátek 27. Mám pravdu? Je to pravda, ano. Je to tak, že nezapojili jsme se my, ale byli jsme osloveni teda lidmi z agentury Verona, což nás potěšilo, protože tyhle ty akce jsou vždycky zajímavé a především myslím, že naše slečny to zajímá. A zároveň teda přišli s nabídkou, že by v podstatě jako v rámci té akce mohla proběhnout dražba výrobků dětí, jako v rámci jakoby charitativní podpory. A takže když jsme přemýšleli, co bychom asi mohli nabídnout, tak s dětmi poměrně dlouho dobu nebo minimálně rok vyrábíme korálky, korálkové šperky a ten nápad se vlastně organizátorům zalíbil a domluvili jsme se na tom, že teda děti připraví kolekci šperků, které se budou prezentovat vlastně na té akci. Takže veškeré ty šperky jsou vyrobeny z korálku, třeba nějakých skleněných? Je to tak, že v podstatě jedna kolegyně naše, jako korálky zaujaly jako takové, tak s tím jako začala a protože někdy dobré věci, jak si k ní se nabalují další věci, tak jedno občanské sdružení původem z Prahy, jmenuje se Muzi dětem, tak vlastně nám nabídlo účast v projektu, který se jmenuje Korálky dětem a tam v podstatě oni nám nabídli lektora nebo školení, kde vlastně se paní vychovatelka seznámila vlastně se základy korálkování. Není to projekt, který je zaměřen jenom pro náš dětský domov, je to projekt, kde funguje několik dětských domovů v celé republice a dostali jsme první zásobu korálků a děti začaly vlastně pracovat. Takže takhle vlastně se rozběhly ty korálky a je to opravdu vyrobeno všechno z korálků na nejrůznější techniky, nějaká šicí technika. Přiznám se upřímně, že je to na mě všechno velmi titěrné a drobné, takže se v tom moc nepodílím, ale takhle, když to sleduju, tak co zaslechnu, tak můžu takhle předat. Takže nejrůznější techniky korálkování tam jsou a zároveň i typy šperků od prstýnků přes poměrně velké náhrdelníky a náušnice a všechno možné. A jak dlouho třeba to trvalo dětem, než vyrobili tu kolekci šperků do dražby? To úplně takhle přesně nemůžu říct, protože oni v podstatě korálkují průběžně. To znamená, že něco, co už bylo vlastně hotové a teď vlastně dokončují šperky, výroba některých těch větších šperků trvá třeba celé odpoledne nebo ještě déle, protože to není opravdu jako jednoduchá záležitost. Takže teď od té doby, vlastně, co jsme byli osloveni, tak děti tak průběžně pracují prostě na tom, protože samozřejmě sedět celé odpoledne u šperku taky, jo, to není v mezí dětské trpělivosti. Takže ty šperky vznikají dlouze a je to s tím velká práce. A dalo by se říci třeba, kolik kusů šperků půjde do té dražby? Tak to asi myslím, že záleží na organizátorech, protože když jsem byl účasten jako posledního jednání, tak jsem myslím, že mluvilo asi o 12 kolekcích s tím, že dvě ty kolekce budou vybrány do dražby. Takže to úplně přesně nejsem schopen říct, jakoby dát to na bernou minci, že to tak přesně bude. Takže to spíš na těch organizátorech bude záležet. A je to tak, že tady výtěžek z té dražby bude určen dětskému domovu? Ano, a počítáme s tím, vlastně i děti to takhle s tím dělají, že vlastně ty peníze půjdou zpátky vlastně do korálků a do výbavy, protože to nejsou jenom korálky, ale jsou to vlastně i různé magnetky na zakončování a karabinky a závěsy a nářadí vlastně, takže ta naše korálkářská dílna vlastně tím se jakoby zhodnotí a rozvine, takže děti budou moct dělat další techniky. Tomu bych jenom ještě mohl vlastně jako říct, že k nám dojíždí zhruba asi jednou za 5 neděl dvě korálkářky
z Českých Budějovic, které prostě ve svém volnu a v podstatě bez nároku na jakoukoliv finanční odměnu přijedou, vždycky přivezou nějaký návrh nebo přivezou techniku a s dětmi vlastně v tomhle smyslu pracují. A to je zase vlastně díky těm můzám, tomu občanskému sdružení, které vlastně tak oslovili lidi jakoby z branže a někteří z nich vlastně to pojali jako svoji dobrovolnickou činnost a pomáhají nám. Pane Koroši, tak já vám tady moc děkuji za hezký rozhovor a přeji, aby ten výtěžek z dražby byl co největší, abyste mohli v té vaší šperkařské tradici pokračovat i dál. Děkuji vám. Mým hostem byl dnes pan Radim Koreš, vedoucí vychovatel dětského domova v Písku.